Úterý 30. června si odbyl v Ústí nad Labem ve veřejném sále Hraničář svoji slavnostní premiéru film Bourák, na kterém spolupracovala i filmová kancelář Ústeckého kraje. Tak kraj dlouhodobě podporuje prostřednictvím své filmové kanceláře, která je součástí odboru cestovního ruchu a regionálního rozvoje. I ty filmaři díky tomu, že se sem vracejí, takže mají důvod prostě tady být a nás to těší a je to taky vizitka kraje. Při premiérové projekci nechyběli ani autoři filmu. Jak se jim u nás v Ústeckém kraji natáčelo, shrnul režisér filmu Ondřej Trojan. No, Ústeckému kraji chceme hrozně moc poděkovat, protože nám pomáhali nejenom jaksi lidi, kteří vlastně nám jsou od toho tady jako určený, aby propagovali Ústecký kraj i touhle formou, že se točí tady jako filmy nebo televizní věci, ale i všichni místní obyvatelé tam nám byli velkou oporou, ať už dělali kompars nebo nám tam pomáhali se stavbou a tak, takže točilo se nám tady fajn a zdravíme Ústecký kraj. Svoji premiéru před filmovou kamerou měla i jedna z hlavních postav filmu, herečka Veronika Marková. Mně se hrálo výborně, já jsem v podstatě hrála sama sebe. Teda vypadám, působím jako něžněji si myslím, ale hrála jsem sama sebe a vlastně super zkušenost, všichni byli milí a hodní. Bourák se natáčel v Ústeckém kraji v lokacích Českého Švýcarska a původní námět k filmu pochází z pera Evy Tinaušové, talentované rodačky z Varnsdorfu. Námět pak uchopil a ve scénář proměnil scénárista Petr Jarchovský, který se mimo jiné podílel i na filmech jako jsou Želary, Pupendo nebo na divácky velmi oblíbeném filmu Pelíšky. Já měl studentku velmi talentovanou, která před časem, před lety, která odtud pochází, z toho Varnsdorfu. A její povídky, a její tvorba, i novela prostě se tady odehrávají. Tak jsem sem jednou takhle zajel a vlastně jsem poznal v 90. letech Varnsdorf, který se teda výrazně proměnil, se dnesku k lepšímu. A druhý kořeny tady k tomu, nebo vztah k tomu kraji mám přes vesnici, která se jmenuje Doubice, která je kousíč tam v Československém Švýcarsku, kam jezdíme s Honzou Řebejkem už asi 20 let vždycky něco vymýšlet. Jo. Takže ten kraj jako, samozřejmě jako turista, ale prostě jsem za ty léta k tomu získal vztah.